Jupiter, to je obrovská koule plynu. Je větší než všechny ostatní planety dohromady. Jupiter se nesmírně rychle otáčí. Má nejkratší den ze všech planet. Kolem vlastní osy se otočí za méně než 10 hodin. Slunce je vzdálené 780 milionů kilometrů a tak skrz prachové prstence jen poblikává. Ústřední hvězda je tak daleko, že Jupiteru trvá téměř 12 let, než kolem ní oběhne. Proti Jupiteru vypadá naše planeta jako trpaslík. Přes průměr Jupitera by šlo položit 11 zemí. A k vyplnění jeho objemu by jich bylo potřeba přes 1300. Pro komety funguje Jupiter jako vysavač. I tato kometa se cestou z okrajů sluneční soustavy přiblížila trochu příliš. Zachytila ji přitažlivost Jupiteru. Kometa podlehla síle stokrát silnější než je ta, kterou měsíc působí na pozemské oceány, a rozpadla se. Je červenec roku 1994 a k Jupiteru padá více než 20 kusů komety Shoemaker-Levy 9. Roku 1977 od naší malé modré planety vyrazily do vnější části sluneční soustavy dvě vesmírné sondy. A prvním cílem sond Voyager byl Jupiter. Dva roky se jejich senzorům naskytl detailní pohled na planetu. Jupiteru se žádná jiná planeta nepodobá. Není tu žádný povrch, žádné pevné zeměpisné rysy. Jen plyn, který víří podle rozmaru počasí v titánských pásech. Pásy se pohybují proti sobě a vytvářejí víry a bouře, řítící se kolem planety. Největším vírem je velká rudá skvrna, bouře třikrát větší než celá Země. Anticyklóna, která běsní už po staletí. Nahoře je snímek rudé skvrny z Voyageru 1, dole z Voyageru 2. O 10 let později vypustil raketoplán z oběžné dráhy Země sondu Galileo. Její dlouhá cesta k Jupiteru trvala celých 6 let. Sonda Galileo to ale dokázala. V roce 1995 se rozdělila a sestupová část se chystala k cestě dolů do pekla. Pád se snažil zpomalovat padák. Každá získaná vteřina byla pro výzkum životně důležitá. Mraky houstnou. Vítr hnaný Jupiterovým horkem vane rychlostí 500 km v hodině. Teplota kvapem stoupá. Jupiter sám vytváří podstatně víc tepla, než kolik jej dostává ze slunce. V jeho jádru je teplota 30 000 stupňů Celsia. Po 40 minutách sestupu se sonda dostala do vrstev, kde byla atmosféra 10x hustší než kolem Země. Po jediné hodině přestal Galileo fungovat. Tlak jej rozdrtil.